Helena Kohoutová, zakladatelka podnikatelské platformy Hlas, si povídá s marketingovým a obchodním ředitelem autosalony Kopecký Martinem Vodičkou. Martine, já vás vítám v onlineu, dobrý den. Dobrý den, já vás taky vítám. Autosalony Kopecký nejsou na českém trhu žádným nováčkem. Jak vznikla vaše firma a co za těch 10 let se přihodilo a kam jste se transformovali? Tak společnost Kopecký i přes nějaký změny jmen začala fungovat před více než 20 lety. A já vlastně pana Kopeckého znám asi celou dobu, co se věnuje té značce, ačkoliv naše cesty se skřížily profesně až v roce 2010, kdy mu jeho region, kde fungoval, začal být malý a potřeboval se posunout někam dál. A pořídil si vlastně koncesi tady v Praze a mě najal na pozici obchodního ředitele. Takže od té doby rosteme, od té doby vlastně přibyla provozovna ve Vysokém Mýtě, přibylo BMW v Ústí nad Labem a aktuálně se dokončuje stavba nového autosalonu v Pardubicích. Teď je červen 2020, pro budoucí posluchače, aby si to dokázali dát do souvislostí, máme za sebou 3 dost výjimečné měsíce, které zásadně ovlivnily nejenom český, ale světový biznis v automobilovém průmyslu. Co se změnilo a jak na to reagovali výrobci automobilů a následně jejich prodejci? Tak koronavirová krize se podepsala samozřejmě na útlumu toho obchodu. Jelikož automobilový průmysl je takovou hybnou silou všech ekonomik a má obrovskou provázanost v rámci celé země, všech subdodavatelů a na ně navázaných dopravců a tak dále, tak samozřejmě to otřáslo nejenom automobilovým trhem jako takovým, kdy továrny samozřejmě byly nuceny zastavit provozy, ale s ohledem na zastavení provozu továren se to dotklo jejich subdodavatelů, logistických firm, které jsou postaveny na nějaký objem a ten z ničeho nic prostě zmizel. Takže ten dopad té koronavirové krize samozřejmě je dlouhodobý, ačkoliv továrny dneska se rozjeli, tak ten rozjezd není takovej, že se někde zapne stroj a začnou z něj vypadávat auta. Jo? Dneska vidíme, že je problém s dodávkami komponentů, náhradních dílů, aktuálně znova na smlouvání logistických firm, aby se ty auta byly jak dopravovat a tak dále a tak dále. Jak se to dotklo vaší firmy a jaké jsou vaše případné nápady a jak se přibližujete vašim zákazníkům? Tak naše firma, neříkám, že na to byla připravena, na to asi nebyl připravený nikdo. A jelikož už dlouhodobě fungujeme hodně na onlineu a jsme poměrně silní v prezentacích na onlineu, tak pro nás to zase nebyl takový problém rychle se přeorientovat. Začít komunikovat s lidma po internetu, začít všechno řešit přes internet a až finálně vlastně to předání auta, které se přesouvalo z toho showroomu k tomu klientovi domů, tak to byla jediná změna asi proti tomu, jak jsme fungovali předtím. Vzhledem k tomu, že naše firma vždycky fungovala se silnými sklady, ať už náhradních dílů nebo aut, tak absence výroby nás začíná de facto potkávat až teď, v tuhle chvíli, kdy už i ty sklady docházejí. Když si objednám teď auto, je jedno, jestli BMW nebo Peugeota, kdy ho dostanu? No, pokud najdeme nějakou variantu ze skladu, tak je to otázka 2-3 dnů. Pokud budete náročná, budete hledat něco konkrétního a budeme muset dávat auto do výroby. No já vždycky jenom do novinek, jaký jsou novinky? Pokud budeme dávat auto do výroby, tak může to být až konec letošního roku. A jaké novinky to jsou? Tak novinky, my jsme na začátku roku začali prodávat modely 208 a 2008.
a ty jsou velice úspěšné. To znamená, i kdyby nebyla žádná krize, tak na ty auta je ten dodací termín řádově 5-6 měsíců. To znamená, tyhle novinky ty nás teď nějakým způsobem drží. Co se týká užitkových aut, těch jsme byli vždycky silný, ty ještě nějaký taky máme, nicméně největší dodávka Peugeot Boxer se dělá v Itálii, takže samozřejmě té se to dotklo jako první. Byla zastavená jako první, na druhou stranu se jako první rozjela. Konkurence v prodeji aut je vysoká. Čím se odlišujete od dalších prodejců? Tak jak už jsem zmínil, tak jsme poměrně silní ve skladových zásobách. To znamená, dokážeme rychle reagovat na požadavky toho zákazníka a dopravit nebo připravit pro něj auto velice rychle. Jinak samozřejmě to hlavní gro naše jsou služby. Ty služby si myslím, že máme nadstandardní a nedokážu si představit, že bychom se o našeho zákazníka kdykoliv a kdekoliv nepostarali. To mohu říct také, protože vy jste našimi členy už mnoho let a díky vašemu osobnímu přístupu a vašeho týmu, tak jsme spokojení v čele se mnou, kdykoliv se cokoliv stane, tak vím, že jsme jako v bavlnce. Proč jste tedy vlastně s námi? No tak primárně jsme se pro spolupráci s Helasem a s jeho platformou dali dohromady, protože jsme hledali samozřejmě potenciální zákazníky a mezi úspěšnými firmami. No a když už si někdo dal tu práci a udělal tu selekci těch úspěšných od těch méně úspěšných, proč toho nevyužít? Samozřejmě po těch letech spolupráce toho využíváme i v rámci těch obchodních vztahů s těmi členy, kdy jsme schopni si navzájem víc stříct a pomoci si. Tak já jsem moc ráda, my si vážíme toho, že už řadu let spolupracujeme a vy jste tady hovořil o tom, že vlastně ta novinka velmi úspěšná a oblíbená je nový model 2008, tak já bych na závěr se podívala na takové krátké promo video. Já s tím souhlasím, to se určitě bude líbit. Těším se na příště. Já taky. Mějte se krásně, naschle. Naschledanou.